Těšil jsem se na další sérii věnovanou legendám NHL, i proto, že název je stejný jako série, která vyšla v ročníku 2011-2012. Na obalu je opět grecký, ale vevnitř je trochu něco jiného. Vyšly nové Parkour Champions 2002-2003 a my se podíváme na plnění této série, které na ní úplně takové, jak bych si představoval. Trufnu si říct, že takové upíčí za poloviční cenu nabízí mnohem více muziky. My se podíváme na dražší upíčí, a to 2023-2024, který jsme otevřeli case. A mám pro vás zajímavá čísla z prodejů, to vše nás čeká v dnešní epizodě 22 minut. Parkour Champions vyšly v roce 2011-2012, na obale byl Vin Gretzky se Stanley Cupem a byla to úžasná série, krásné řadové karty a 20 balíčků po 5 kartách, jedna minikarta v každém balíčku, base set plný legend, ne úplně těch nejlepších, ale byla tam zajímavá jména, přirovnal bych to SP Signature Legends. A boxu jste měli někdy dokonce až dva podpisy. Ano, teď by taková série stála trochu více, i tak si myslím, že nové Parkour Champions nedělají dobré jméno tomuto názvu. Série nevypadá úplně zle, ale to plnění mě opravdu zklamalo. Je pravdou, že jsem si tolik nenastavoval checklist, protože jsem prostě předpokládal, že to jsou Parkour Champions, v náhledech byly krásné podpisy legend a doplnili tam teda nováčky aktuální hráče, OK, je to modernější trend, ale furt si to bude držet to zaměření na ty legendy. Bohužel v tomhle jsem se spletl a zjistil jsem to, až když jsme měli objednané dva boxy. Jak jsme doposud tolik neotevírali, tak tady jsem si říkal, že jde o osvědčenou sérii, navíc při zájmu o karty SP Signature Legends u nás na webu jsem opravdu neváhal a vzal jsem dva boxy, že když tak nějaký dáme do Goldbreaku, nemusíte se bát, v Goldbreaku nebude, mám pro vás vymyšlené něco jiného. U Top 4 Collector jsme měli Arizonu, která byla dlouho k dispozici, asi i proto, že i ostatní čekali, že tam bude více legend a Arizona jich tolik nemá. Nicméně tam je Dylan Genter, Karel Vejmelka na kartách určitý a Matias Masary a další nováčci, takže jsem vzal aspoň Arizonu a přiznám se, že obsah celého caseu mě dosti zaskočil. Případně, kdyby si člověk víc nastudoval checklist, možná by na to přišel sám, takže to je chyba na naší straně, ale třeba tuto informaci teďka předám dál vám, abyste nečekali to, co já od této série. V žádném případě nechci sérii tolik hanit, není to špatný produkt, ale myslím si, že to pojmenování je nešťastné a celá ta prezentace se jeví tak jako série Parkour Champions, která vyšla před 13 lety. V čem je tedy takový rozdíl? Legendy v tomhle checklistu jsou, je tam Vin Gretzky, Bobby Orr, Jaromír Jágr, Dominik Hašek, ale v boxu, který má 20 balíčků, získáte legendu velice pravděpodobně pouze jednu a je to vlastně SP Subset v designu řadových karet. Takže z boxu za 3500 získáte jednu v úvozovkách řadovou kartu legendy. Hitem boxu potom je buď memorabilia karta, což je většinou jersey, nebo podpis. Ano, jsou tam i další varianty autopeče, pokud máte štěstí, nebudete na tuhle sérii nadávat. Ale pokud tak jako v našem případě hitem boxu bude obyčejná jersey karta, úplně nadšení nebudete. Protože kromě té jersey toho série až tolik nenabízí, je tam pár zajímavých paralelek, silver vypadají velice lacině a bohužel musím říct, že i kvalitou na tom nejsou moc dobře. Vlastně z horních stran zase z nějakého toho stroje, který vkládá karty do balíčku, jsou poničené a co nám přišly karty na předprodej, tak z celého caseu silver byla většina na vyřazení, což je veliká škoda, ale i ta karty působí docela levně, tak jako Parkour Silver z klasických Parkour, který vychází pouze formou blástru. Rainbow paralelky, Gold Rainbow už vypadají lépe a Color Variation se mi líbí hodně. Co se mi líbí nejvíce jsou Parkour 51 retro karty, vlastně takové retro mini karty. Ty jsou 3 na box a existují i podepsané, ty vypadají opravdu parádně, ale je to vlastně jenom okopírovaný design z historie. A to nejdůležitější podpis legendy, kvůli které byste tento box pořídili, vlastně není garantován ani na celý case. Ty základní SP Legends jsou 1:16 000 balíčkům, což je vlastně 1:80 boxům, takže nemusí být ani v caseu, který se skládá z 12 boxů. Potom trošku postrádám význam ty legendy tam vůbec dávat, ale je to tak, ty jména jsou hodně lákavá, rozmění se to těma obyčejnějšíma podpisem a jersey. Nicméně si myslím, že by série mohla nabídnout o mnoho více, nebo by měla stát méně. Design z mého subjektivního hlediska není úplně špatný a hodně mi to připomíná Artifact 2013-14 i tím patkovým nápisem, který mají karty nahoře, je to něco, kdybyste vzali aktuální Parkour, ty
obyčejné karty, nechci říct laciné, ale ty obyčejné karty, co vychází každý rok v Blastrech, ta série se mi líbí, a tyhle ty artefakt a spojili jste je dohromady. Vznikl z toho takový malovaný design papírových karet, trošku jako u píčí, s tím bych neměl problém. Ty nápisy nahoře, no dejme tomu, máte tam vlastně veterán, rookie a legend. Je to pro ty z nás, kteří nepoznáme, že se jedná o nováčka nebo o legendu. U některých men vypadá nápis veterán opravdu vtipně, ať už je to Keral Vimelka, který vlastně rok předtím měl ruký karty, nebo třeba bývalý útočník Edmontonu Jesse Puljujärvi, je označený jako veterán. Na mě to působí až komicky, je to stejně jako nemám rád top loadery s nápisem ruký kart, nebo i magnety se tak dělají. Některé sám ve sbírce mám, u nějakých karet, kde třeba není jednoznačně dáno, že se jedná o ruký kartu, ale ve většině případů to vím. Pochopím to u starých karet, kde vlastně ruký karty nebyly a považovala se za to první, kdyby řadovka toho hráče. Ale pokud dáte top loaderu ruký kart na Young Guns, přece víte, že se jedná o ruký kartu, nemusíte to zdůrazňovat ještě na top loaderu. Dejme tomu, takže kdybyste měli vlastně ruky tady z Parkhurst, která by se vám líbila, byste tam měli napsaný ruky a ještě byste vzali top loader ruky, abyste jako opravdu věděli, že se jedná o nováčkovskou kartu. To mi přijde trošku komicky, ale dejme tomu, ruky mi asi úplně tak nevadí, jak ten veterán, jo? Protože nějaké označení té ruky karty by bylo fajn, nicméně tady jsou vkládány jako řadové karty, takže ta hodnota těch ruky karet je velice nízká. My jsme tady vzali dva boxy, v prvním jsme měli pěknou jersey Mike'a Smitha z Edmonton, což prostě nemůže být hitboxu za 3500, ale měli jsme štěstí na limitovanou kartu a to byla Black Border Logana Couture v limitu 10. Bohužel byla poničená z vrchu, takže asi budeme řešit reklamaci. Bohužel asi budeme řešit reklamaci druhého boxu, protože tam jsme neměli ani podpis, ani jersey. Takže zklamání po otevírání této série bylo veliké a mi možná dobře, že jsem nenatáčel toto video hned po tom, co jsem sérii rozbalil. Na druhou stranu, všechny karty jsme přidali do nabídky, myslím v pátek večer, a ze 300 kusů se jich 180 prodalo během 2 hodin, což bylo jako super. Jednalo se většinou o levnější karty, takže ten vklad těch 7000, co ta série stála, se nám zdaleka nevrátil, uvidíme co dostaneme třeba jako replacement od Upper Decku, ale pokud bychom měli jersey i v dalším boxu, který bychom prodali za 100 a ten Logan Couture by byl v pořádku, dejme tomu karta za 300-400, tak furt se zdaleka neblížíme té ceně těch boxů, což samozřejmě není pravidlem, aby se to zaplatilo. Jestli to navyšou tolik ty legendy, které vlastně nemusíte chytnout ani v celém caseu, těžko říct. Kdyby ta série stála stejně jako OPG, nebavíme se teď o OPG s Connorem Bedarderem, ale třeba ty stejný ročník jako je tohle, jsou 2022-2023, tak tam OPG stojí kolem 1800-2000 a to si myslím, že by mohla být v klidu cena tohle boxu. Pro karty je zájem, o ten baseset je zájem, přidali jsme vlastně dalších 600 karet a prodává se to, takže s tím problém nemám, ale s tou cenou asi jo. Dejte klidně do komentářů vidět, co říkáte vy na tuto sérii, já s ním mám smíšené pocity, po tom rozbalení to bylo hodně negativní, ale pokud by ten box byl levnější, nemám s tím problém a ty minikarty se mi hodně líbí. A hardcovy podpisy jsou také pěkné, takže proč ne? A my, když už mluvíme o sérii OPG, tak se podíváme na to, jak se nám dařilo s naším prodejem OPG 23-24, což je vlastně takový první dostupnější produkt, kde jste měli velkou šanci vytáhnout rookie kartu Connora Bedarda za Chicago. Já jsem už dlouho přemýšlel o tom, že někdy koupím celý case OPG, protože ta série mě nesmírně baví. Tady se to spojilo s Connorem Bedardem, takže jsem neváhal a vzali jsme celý case, který jsme vlastně s Davidem otevřeli, už jste mohli vidět i showtel toho, co se tam otevřelo a dneska vám sdělím, jak se tomu dařilo finančně, protože jsme vzali celý case, ten vyšel myslím na nějakých 33 000, 16 boxů, vlastně ještě v přeprodeji, kdy ta cena byla ještě relativně nízká proti tomu, co se prodává teď. A tím, že jsem byl z obsahu celého caseu naprosto nadšený a podařil se nám i limitovaný Bedard, tak jsem vzal ještě další hobbyboxy a nějaké další blástry. Takže celková nákupka všech našich OPG bylo kolem 40 000. A teď už mám čísla, teď už mám nějaká čísla, o které se s vámi podělím a sám jsem byl velice překvapen. Takže nakoupili jsme za 40 000
A již teď jsme prodali karty z této série za 44 tisíc korun. Takže už teď jsme 4 tisíce v plusu a to nám ještě hodně karet zbylo. Ano, jsou mezi tím i řadové karty, ale je tam i spousta insertů. Dokonce nám ještě zbývají dva bedardi, kde úplně nemusíme tlačit na to jít s cenou dolů, kde ta cena vlastně na začátku byla hodně vysoká, pak samozřejmě klesala, ale neklesá tak rychle, jak jsem čekal a myslím si, že časem zase některé karty půjdou nahoru. Těžko říct, kolik ještě upíčí bude k dispozici, ale tím, že ta série je čím dál dražší, tak úplně velký pokles nečekám. A velký podíl na těch kladných číslech upíčí. Má ta limitovaná Rookie Rainbow Conora Bedarda, kterou jsme prodali za necelých 9 tisíc. Prodali jsme i další roky, myslím si, že dvě ty základní jsme prodali, jednu tu Premier a Retro, která šla snad kolem 3000 a zbývá nám furt upíčí Planium Preview a jedna ta základní nám zbyla, takže jsem rád, že nějaké bedardy máme ještě pořád navíce. Takže to vypadá super, ale o dost zajímavější je ještě kolik karet nám zbylo, kolik za kolik peněz aktuálně nám zbylo a to je také 40 tisíc, dokonce 42 tisíc a máme ještě v upíčí v kartách 23, 24 na skladě. Máme tam dosti řadovek, ale i dost dalších pěkných karet. Takže pokud bychom to měli zhodnotit, tak jsme vlastně na OPG měli téměř 100% zisk, což je neuvěřitelný. Když si koupíte keji za 40 tisíc, hodnota je 80. Jako to si asi nepamatuju žádný produkt, který by se takhle povedl. I kdyby jsme vlastně odečetli toho bedarda za 9 tisíc, tak ta čísla jsou pořád skvělá. Řadovky mají obrovskou výhodu v tom, že ten checklist je velice obsáhlý a není to jak v Series, kde se ty jména furt opakují dokola. A pro rozbalení kejsu máte každýho hráče 10x, to se nám vlastně v OPG nestalo. Každýho jsme měli asi 4x, což na to množství těch zákazníků, co od nás berou karty, tak je ještě stále docela málo, takže to doplnění z dalších blastrů a hobby boxů bylo fajn. Takže za mě neuvěřitelný OPG a ten dokazuje to, že ta cena těch parkour by měla být nižší než OPG. Tohle je výjimečný ročník kvůli Bedardovi, ale i tak vlastně OPG udělali obrovský krok dopředu tím, že tam jsou ty limitované karty, ty Rainbow Drift, tam byly vlastně jenom Black Border v limitu, a které bývaly často poničené, teďka ty Rainbow a Platinum Previews tam jsou, které jsou velice oblíbené, takže ta série je prostě, já se budu opakovat asi furt dokola, ale je za mě prostě povedená. Takže to bylo takové zhrnutí toho, co jsou Parkour Champions a jak se dařilo našim OPG, kterým se dařilo opravdu parádně. A jak jsem říkal, já bych velice nerad něco znehodnocoval nebo hanil a velice nerad dělám někdy negativní videa, i když kolikrát by to třeba mělo větší sledovanost, tak já jsem za to, že tenhle koníček je prostě skvělej a měli bychom si spíš ukazovat to, co je na tom dobře, než poukazovat na to, co je špatně. Neříkám, že má mít člověk jako zavřený oči nebo růžové brýle, ale mám radši ten pozitivnější přístup. Pokud by stáli parkour stejně jako OPG, nemám s nimi problém. A sám jsem zvědavý, jak se kartám bude dařit dál u nás na webu. Nakonec pro vás mám takovou malou novinku. A měl jsem chvilku čas analyzovat naše sociální sítě a YouTube. Měli jsme tu i brigádnici na 14-denní praxi, která kromě toho, že musela řadit karty podle čísel a dávat je do slívu, měla i druhou část zaměřenou právě na sociální sítě a měla tomu dát takový mladistvý polet a po těch 14 dnech jsem došel k tomu, že vyzkouším nový styl krátkých videí, takzvaných shorts nebo reels. A přišel jsem s pořadem checklist, který není o checklistech, o seznamech vlastně karet v dané sérii, ale je to takový klasický check, kdy si odškrtnu svůj seznam úkolů. Bude to probíhat tak, že se v pracovní den ráno natočím, co bych ten den chtěl stihnout za úkoly a večer video zveřejním i s takovým vlastně grafickým výsledkem toho, jestli se mi daný úkol povedl nebo ne. Sám jsem zvědavý, myslím si, že to bude zajímavé, uvidíme, zkusíme to, když to bude mít úspěch. Budu v tom pokračovat, když ne, zkusíme zase něco jiného. Pro mě to bude trochu motivace ty dané úkoly v ten den splnit, protože vím, jak se všechno furt posouvá, najednou jsou 2 měsíce pryč a pro vás to bude takový nový pohled do zákulisí toho, co všechno vlastně kolem absolutu a dalších věcí kolem karet dělám, co se vám líbilo a vlastně jste si psali o více pohledu do zákulisí. Takže já bych velice rád monitoroval tu svoji cestu dostat absolut tam, kam bych chtěl, aby se stali největších sběratelských webů v Evropě, takže uvidíme, jak se nám bude dařit.
to je pro dnešek vše. Já se na vás budu těšit u dalších videí. A vy můžete tedy sledovat checklist a uvidíte, co se u nás aktuálně děje. Mějte se krásně. Ahoj.